Zmrt, piču. Sorry, hraju battla. No, až skončíte, tak jo? Tamada.
piči, vole, hlavy kosím, kurva. Lužgám je, vole. Hoši, vole, jsi šestej. Po šesti minutách hry. Zajímavé. To je... Čtyři, hoši, čtyři, ty koko, sorry, ale já jsem dal teďka čtyři. Oh, wow. On to nahraný, ti pošlu, Machis. Dobrý, já se budu klidnit, ale to se mi ještě nikdy nestalo, no. Mrtka skurvená ze ZHčkem. Oh, you're a...
Z. To snadné.大丈夫だ。